OK, takže já zdravím všechny šnedry, tady Vedry, vítám vás u další epizody z Minecraftu, jsem rád, že se vám poslední epizoda v tom chill vibe líbila, pokusím se to takhle držet i nadále. Každopádně jsem vám chtěl ukázat nějaký update v mém světě, který rozhodně nenoulifím, rozhodně tam netrávím 6-8 hodin denně. No jako první věc, co by vás mohlo zajímat, tak mám konečně dostavěný palác a řekl bych, že se docela povedl, není teda asi ještě úplně 100%, a jo, taky mám nový shadery, pokud by vás zajímali, tak odkaz bude popis videa, ale jsou docela náročný na počítač, chudák tady brečí. Každopádně, takhle vypadá náš palác, myslím si, že tomu chybí ještě nějaký osvětlení, ale je dobrý. Při vchodu tady tak jsou tady takovýhle lampičky, které jsou postupně zavěšený nahoru. Vymysleli tak nějak se streamem a máme tady trůn s Brumbálem, Flexlordem, akorát jsem tady dal gaz z hlavu z nějakého důvodu, nevím, to se zase tak moc nehodí a není přesto vidět jeho titul. Tak tady je, to je můj opatrovník, dříve to byl terapeutický pes u vesničanů, ale teďko tady chilluje. Nechal jsem skleněnou podlahu, tak jak jsem to chtěl, a osvětlil jsem celou tu caveku pomocí glowberries, což je moje absolutně nejoblíbenější věc teďko v Minecraftu, takže mi to tady teďko všude svítí, dal jsem to i do těch dolních vrstev, ale ještě to teprve roste, takže to bude chvíli trvat. Jinak prostě fakt se mi líbí, hlavně ten strop třeba, ono se tam odráží, že jo, ten spodek, takže jako za mě úplně super, líbí se mi to, je to taková jako první stavba, co tady máme větší. Jinak taky mám elytru, už je voenchantěná, je na ní víceméně všechno, co na ní být musí, unbreaking a mending, a musím říct, že ta hra s tím je úplně o ničem jiným, s pořádnou elytrou, to je jak kdybyste měli zaplay kreativ na půl, je to fakt skvělý. Jinak mám tady ještě takovou jednu malou věc pro vás, příjemnou, koupil jsem totiž dneska dvě Wither Skeleton hlavy od Galactuse za 80 diamantů, což bylo docela drahý, nechtěl slevit, tak jsem se snažil ukecat, ale nechtěl slevit, já furt smlouvám. No a tak jsem si říkal, že budu potřebovat nějaký diamanty, takže jsem nějaký našel a pojďme si je vytěžit, myslím, že tohle vám udělá radost. Správný krumpáč, tak jo, tak schválně, kolik jich nafarmíme. 4 z prvního, super, jackpot, kámo, 2x4, let's go. OK, tady máme další, tak bude tady. Další 4, cože? Kam mám hacky? Dobře, teď byl jenom 3 nebo 1, nevím. A teď byl 1, OK, to mi vůbec nevadí, máme 16 diamantů. OK, ještě jich tady mám hodně, já jsem koupal a poslouchal toho podcastu, takže kolik máme? 16, 17, 18, OK, teď jsme říkali 4x po jednom, 5x po jednom, OK, ta smůla. Já si chtěl jenom 1 nebo 4. OK, to není všechno pořád, počkej, pojďme se projet dál. Hlavní důvod, proč jsem si to šetřil pro vás, je protože s tady tím texture packem jsou ty diamanty fakt nádherný. A láva třeba, jo, to prostě, to je úplně, tady každá část jako té hry je teďko úplně jak z filmu. Našel jsem tady mimochodem dungeon, nic zajímavého, je tady zlatý jabko, music disc, Lana Del Rey, nějaký další zlatý jabka, tak jako, tak asi nestěžuju si, no, bohužel nejsou voenchantěný. Ještě by tady nějaký měli být teoreticky na serveru, že jo, myslím, že jich má být 10 na celém serveru, takže ještě jako si myslím, že nejsou nalezený všechny. Jinak za tu elitru musím poděkovat Marvexovi, který se rozhodl mi darovat, protože jich měl hodně, nevím, nějaký bohatý. Pak jsem tady ještě koupil druhou náhradní od Pedra za 20 diamantů voenchantěnou, což je dobrá cena. Tak 24, 26, 28, 31, spadlo na mě Gravo. Oh! Kámo, já jsem zaletěl raketou přímo do lávy. Ani nevím, jestli mám vodu. Mám pocit, že to je všechno asi. Že to asi víc diamantů jsem tady nenašel. Což jako pořád dobrý za mě. 31, aspoň jsme trošku zredukovali cenu těch Wither hlav a budeme muset ještě zahnat další, protože můj obchod rozhodně nevydělává tolik na to, abych dělal takovýhle nákupy. Ale proč tohle celý vlastně řeším? Chtěl bych druhý beacon, protože se tady chci udělat fakt gigantickou farmu na ovčí vlnu. Já chci tady mít různé barvy. Aha. Mám tady už ovečky připravený, už jsem se naučil, jak se jakoby dělá jejich automatická střihárna. Sem dáte redstone, máte hotovo, jenom musím ještě dole pod tím udělat vozíčkovou jakoby sklízírnu, nebo jak to říct.
Ale co bude ta důležitější část, tak bude, že tohle budu chtít udělat fakt obrovský, chci to expandovat a kvůli tomu bych chtěl srovnat se zemí tady ten celý ostrůvek, chtěl bych ho snížit třeba tak o 3-4 bloky, aby to bylo všechno jakoby plochý a dobře se na tom stavilo. Já tady už mám připravený nůžky na stříhání. A proč si dělat tohle? Je proto, že bych chtěl postavit takovouhle mandalu v Minecraftu. Existuje takový krásný editor pro Minecraft, který vás nechá vygenerovat, jak to máte postavit. Dal jsem tady, myslím, že 300 na 300. To bude cca velký. Jo, myslím, že to bude takový trošku další projekt, ale budeme potřebovat teda hodně jakoby oranžový, trošku červený, hodně černý, žlutý. Takže nějaký tyhle ty barvy budeme chtít farmit. Sakra, tak jsem si to přemazal. Že jsem si říkal, vlastně ono, když postavíme něco takhle velkého, tak to na den mapě bude vidět. To je jediný, o co mi šlo, abych udělal něco hezkého na den mapu, když ji otevřete, tak aby tady bylo něco, co vás trošku jako praští do očí. Chtěl bych to postavit zhruba tady. Chtěl jsem to původně postavit ve sněžném biomu, ale pak mi lidi napsali, že by mi to zasněžilo. Takže tohle bude náš plán. No ale proto teda budu potřebovat beacon, abych se vrátil úplně jako tam, kde jsem začal, budu potřebovat beacon a na to mám teda ty vidr skeletoní hlavy. Takže pojďme ještě se na třetí vidr skeleton hlavu a můžeme dneska zkusit zabít vidra, protože jsem ještě nikdy ho neporazil. Tak diamanty si uklidím sám. Já jsem docela chudej teďko, no. Měl jsem 300 diamantů, ale hodně jsem utrácel. Jinak zlatá farma funguje dobře, na spawnu prodávám hodně zlata. Tohle je jenom takový, to jsou jenom takový moje osobní zásoby doma, kdybych něco potřeboval, ale vydělává to hezky, musím říct. A pro mě teda teďko hlavní věc je získat třetí vidr skeleton hlavu, což bude docela bolestivý proces a na dlouho, tak já se na to jdu vydat. Zatím tady neexistuje vidr skeleton farma na tomhle serveru, i když by bylo super, kdyby ji někdo postavil. Akorát se mi do toho fakt nechce, protože vím, že to bude bolestivý a bude to na dlouho. Myslím, že Fortress je tímhle směrem. Tohle tady začíná. Tady už je. Takže já tady budu chvilku chillovat, zkusím nějakou ulovit. Mimochodem, když si dáte, počkej, potřeba by sem šel, když si dáte looting match do druhé ruky, budete zabíjet něčím jiným, tak se ten looting aplikuje i na to, co zrovna zabijíte. Jenom takový protip, teda myslím, říkala mi to lidi v chatu. Že nevím jistě. Zajímalo se tady někde ještě další fortress. Lítání v nedru je mimochodem fakt riskantní. To může strašně lehce zvrtnout, ale je to strašně hezký, zvlášť s těma shaderama. Může rádio naučit mluvit. Nice, našel jsem další nether portal. Ok, tam vidím jednoho vidra, tak pojď, když mi jde. A zase nic. Oh yes, kámo, paráda. Nice. No nemůžu říct, že bych se nějak ultimátně pamatoval, jak se bojuje s Wither Skeletonem, ale tak snad to nějak zvládnu, ne? Snad teda s Wither Skeletonem, pardon, s Wither bossem. No, vím, že existují na 100% nějaký způsoby, kde ho můžete číznout, zaseknout ho v nějakém bloku a zabít ho naprosto bezproblémově, ale říkal jsem si, že bych chtěl takový ten čistokrevný boss fight. Zazpomínat se třeba na Aether, kde byly ty boss fighty fakt zábavný, musím říct. Pojďme ho někde tady vyvolat. Budeme tady někam do přírody, protože hádám, že on trošku jako bouchá, tak aby jsme když tak jako neměli poškozený naše stavby od něj. Takže já se to říkám správně, tak bych měl postavit takovýhle T-čko, takový T-pose a na to dát tři hlavy a měl by být vyvolaný. Takže já se jenom ujistím, že mám všechno, mám mlíko na jed, mám jablíčko, kdybych umíral, mám potion of healing pro jistotu, mám raketky a elytru. Já si myslím, že tohle by mělo být docela jednoduchý, ne? Nebo se pletu, jako hrajeme na hard mode, jo, takže uvidíme, ok. Pojďme se držet nějaký distance od něj. Tak pojď, kamaráde, tak pojď, ono to je připraven. Mám najetej luk, tahle ta ovečka nebude mít dneska dobrý čas. Ok, takže musíme se hejbat. Já ještě neumím úplně s elytrou, kámo. Hej, ono je to zakázaný? Ne, není ok, dobrý. Kámo, je nějaký rychlej. No, tím jsem ještě ani jednou netrefil, mimochodem. Ok, já mu nic moc neubírám, tak to bude sranda tohle. A, já jsem oblíkl ani na VPL. Rádio, díkej, ok. Když tady to bude rozbombardovaný. Umírej. Ok, už má nějaký životy dole. Pojď, ty šmejde. Můj aim je naprosto otřesnej. Nice. Okay, tohle trvá 40 vteřin, tohle ten jet, takže mlíčko je fakt důležitý. Ok, doklastáme si. Tak, healing. A jedeme, kámo, znova. Zemři. Oh, můj bože, ono je fakt těžký ho trefit. Já jsem si vzal málo mlíka, už to vidím. Ok, dostáváme nějaký dobrý damage do něj teďko. Vždycky je nejdůležitější držet si od něj prostě distance.
Jako bez elitry upřímně nevím, jak bych tohle zvládl, jo? Ča. Aha, to jsi nečekal, že? Myslím, že jsi jediný, kdo umí lítat. Oh, sakra, jsem se trošku zlomil ložky. Mě ten předchozí beacon prodal někdo za nějakých, fakt za malou cenu, ok? Fakt za levno mi ho prodal a mám pocit, že udělal fakt velkou chybu, jak tak koukám na ten boss fight. A jako, jak tak říkám, ono to jde tak trošku vyčízovat, jo, ale... Kámo, by to tady to vypadá jako fakt zdevastovaně. On se healuje? O, ne, tak to nezabijeme nikdy. No super, vole. No to prostě nejde, kámo. Ne, ne! OK, I'm off. Já nevím, já se budu muset říct někomu o pomoc, nebo já nevím. No, nevím, nevím, dámy a pánové. Je to špatný. Nikdo v chatu neví, jsem se ptal. Jako aspoň ho nemám přímo v base, ale prostě nemůžu teď chodit na tuhle louku. Kámo, tohle je fail, tohle vůbec nemělo vypadat takhle. Já jsem takový dřevo, to je neuvěřitelný. Já nevím, možná je to strašně jednoduchý, jenom já jsem špatný, já jenom nevím jak na to. Koukal jsem na videa na YouTube a tam ho prostě ustříleli. Prostě tady to vypadá tak jednoduše. Hlavně jim neregeneruje ty životy. A to je Bedrock Edition. Já nevím, co s mým vidrem špatně. No, jdu to zkusit naposledy, jdu se ještě naposledy vynervit. Já mám pocit, že on zabíjí mobky, protože se tím healuje, jo? Že to je docela důležitý poznatek, že jeho to dohýluje za 5 životů, když zabije nějakou mobku. Já bych rád dostal prostě na svůj úroveň, že on prostě pokaždý, když použiju elitru, tak on lítá tak vysoko, že se to jako nedá. No teďko, kámo, teďko mám za prdelí. Kámo, Mojang, proč byste tohle dělali? Chce jaký healovat 5 životů, když někoho zabiju? On je zase imunní! On je imunní 3/4 času, co s ním bojuju. To je úplně pointless. Oh, what the fuck, já jsem z toho tak vynervený, kámo. Okej, okay, já tady tuhle epizodu ukončím, protože se potřebuji uklidnit, já se potřebuji dát něco k jídlu, já jsem dneska ještě nejedl. A nevím, nevím, co budu dál dělat, ležit nevím. No, co je to problém? Prostě tam na té louce je vidr, už jsem ho asi 4x sundal prostě pod polovinu, ale jakmile se dostane pod polovinu, tak se dohýluje hned z mobek okolo, jo. A nevím, jak ho sundat. Jo, on jakmile jde na polovinu, tak on jde na mělíčko, takže... No, jenže prostě oni zabíješ moc rychle, no. No, no to je dobrý mít smajtový meč, že ti to jako, že oh. Je už jako nemrtvej, tak to dává asi několikanásobný damage. Okej, dneska už zabijem takhle druhýho vidra, protože Smilo mi řekl, že by potřeba pomoct zabít. Mě to psal, no, mě to psal. Já se skočím vyspat, ať tam nejsou mobky, ať se nehýluje moc, ale... Okej. Já si dodá ještě na meč smite, nevím, už tam nevejde, sakra. To jsem tě mohl dát. Já mám právě enchant jakoby smite, ale nemám už místo na meči, no, to je problém. Jo, no na meč nemůžeš mít jako šarno se smite zároveň, to by bylo skvělý. Okej, no tak já nevím. Já potřebuji třeba jenom smite, protože mi přijde obecně lepší, třeba to zabiješ na jednu ránu. Tak jo. No ale, okay. Můžeme to zkusit, no. Ne, to dáme. Okej. Okay. No, nejlepšího spomenovat jako podzemí, protože ježišmarad, tak to tady máš. Jo, už já říkám, jsem tady s ním asi hodinu, no. Nechci bojovat s elitrou. Není to dobrý, já s elitrou. Krokem jsem byl čest. No, tak jako on dával docela velký dym, tady na nejtěžší obtížnosti, že jo? No jasně, no. Měl jídlo, jo, mám za to. Já tě můžu hodit, když tak nějaký obyčejný jídlo, jestli chceš. Dobrý, já takhle, luk máš? Jo, to je, já celou dobu sem dávám lukem, no. Tak jo. On je fakt jako nejlepšího mít. Tak já mám přímo nade mnou, takže se blbě míří a už to nic není, už by mohlo být. Mám úplně nízko, tak je to v pohodě, protože to... Akrát on je těsně před tím, než ho na něj dostáhnu. Sakra, on mě podkopává. Jo, tohle mi dělá furt, no teď je v polovině. Nádhera. Oh shit, děkuju! Kámo, moje utrpení u konce, dík moc, holy shit. Já zase tak natáčím do videa, jo, tak díky moc za pomoc, kámo. Já jsem se taky rozhodl natočit, protože to znělo jako zajímavá věc. Yes, dík moc, dík za help, tyvo. Holy shit, no, to bylo intenzivní. To jsi měl říct, než to spawnu, protože jako spawnu ty vidra na, jako u svojí bejsky, ještě takhle blbě 50 bloků od tvojí bejsky si spawnul vidra. Já jsem to dělal poprvé. Nejlepší nápad, co můžeš mít. No, tak on že to. Paseku teď pěknou, no. Jo, to je takový umělecký, to je v pohodě. To prčic, okej, no. Tak jo, pecka, dík moc za help. Nejlepší, tak aspoň víš, jaký to je, no.
Jo, já příště budu spanovat pod, ne, u toho bedroku a číznu ho, musíš, protože... Jo. Já jsem to právě, já jsem chtěl ten boss fight, ale ty nedokázal se ho zabít, jakože hustý. Dobrý, no. Okej, tak ahoj. Díky, měj se, čus. Okej, dámy a pánové, aspoň nějaký happy end to má, no, ale teda, to bylo peklo. Evidentně na to potřebujete znát nějakou taktiku, nemůžete to udělat jen tak jako na YOLO, no. No, dámy a pánové, omlouvám se, musel jsem trošku předběhnout, je tady trošku větší střih, ale mám dneska naprosto neuvěřitelný lagy s internetem, každých pár vteřin mi to spadne, takže jsem vám chtěl aspoň dát update na to, co jsem postavil v offscreenu, protože tohle trvalo dohromady třeba 5 hodin, vzhledem k tomu, že mi to každou chvíli padá, ale abych vám ukázal, co se zhruba tak jako mezi tím dělo, jsem postavil všechny tyhle moduly, já říkám ovčí moduly, který tady sbírají tu vlnu a takhle zhruba bude vypadat celá ta farma, takhle to budeme expandovat tímhle tím stylem, přijdeme to asi nejvíc kompaktní, tady ty ještě nejsou ostříhaný, protože tady chybějí nůžky, ale kromě toho už to jakoby plně funguje a chcem ukázat, jak to funguje i v tom podzemí, protože jsem tam udělal storage a je tady takovýhle vozítko, který to objíždí pořád dokola, tady vždy tak se laguje, úplně šílený. A ono to sbírá tu vlnu, která je nad tím a dává ji tady do těch čestek, takže tady už můžete vidět, že mám tady 22 vln, tady mám 30, 34 nebo tak něco, tady mám přes 20, taky 20, 23, 29, takže jo, jede to tak jenom jak může, výkonnější ten jeden modul sám o sobě nebude, jenom tady to budu muset expandovat do budoucna. No tak zatím farmem červenou spočítal jsem si, že na tady to budu potřebovat zhruba 800 bloků červený, což je asi ta nejmíň náročná barva, kterou tady budeme dělat, takže si myslím, že dneska přes noc jako to je nějakých 13 taků asi, takže si myslím, že 13 taků na farmě je úplně bez problému a nebudu to dál s těma lagama, je to strašná bolest, nebudu to dál absolvovat, tady teda farmem ještě nějaký žlutý a taky jsem si udělal tady barevnou separaci pro ty ovečky, bože, to zní tak strašně divně, když to říkám nahlas, ale jak se sem dostala jedna černá? Zlato, je mi to strašně moc líto. Muselo se to stát. Sorry, to je hrozný, ale prostě tam neměla být, jo, to je jednoduchý. No a bude je množit už jenom tady v těch jejich jednotlivých výbězích. Vždycky se nějaká prostě na random dostane mimo jejich ohrádku, což teda nechápu vůbec, jak se stalo, ale jo, prostě to takhle je. No a postupně budu farmit všechny barvy, které budu potřebovat. Bude to šílená stavba, ale hej, co chcete v Minecraftu jiného dělat než šílený stavby, že jo? Každopádně, pro to video to bude už opravdu vše. Já vám děkuji za sledování, dámy a pánové, mějte se krásně a zatím čahoj! A dejte mi like, nebo budu mít co žrát, pěkně.